Dobrý den, milí diváci, vítá vás Mike ze CGS u další části Geek Talku 66 a bohužel nebude poslední. Radek tu se mnou bohužel stále není, stále je nemocen, sice jsem se s ním už bavil, že už je mu trošku líp a teoreticky by se toho Geek Talku mohl zúčastnit, ale ještě kašle, prostě úplně ještě není uzdravený. A navíc, jak jsme se spolu bavili v tomhle Geek Talku, kde mám přichystaná nějaká ta témata, aby neměl co říct, tak jsem se rozhodl, že ještě uděláme teda 13. část a tam probereme ty věci, o kterých už jsem mluvil v těch minulých částech, hlavně teda v té předchozí 11. Tam budeme právě probírat, co je vědecká metoda, jaký je rozdíl mezi vědeckým poznáním a nějakým tím nevědeckým, selským rozumem, selským poznáním, běžným lidským poznáním světa. Právě budeme tam se rozebírat to vzhledem k tomu tématu prázdné množiny a jak se prázdná množina matematicky definuje, jak vlastně jsme vymysleli v matematice pojem nula, nic a podobné věci. Prostě všechno tohle filozofování s tím nějak spojený, taky právě jak postupně od filozofie se oddělily ty další vědy a postupně jak právě opravdu se staly samostatnými vědami díky tomu, že si založili svoji vlastní vědeckou metodu, to, jak poznávají ten svět a nějaká ta pravidla a vůbec to všechno s tím spojené. A k tomu právě chci mít Radka, takže dneska jsem se ještě rozhodl udělat tady jeden Geek Talk, předtím jednu část, kde rozeberu pár těch vedlejších témat, nějakých aktualit, které se teďka staly. Takže dnes se podíváme na nového patrona, kterému chci poděkovat za to, že podporuje náš kanál jedním dolarem. Následně budu probírat kocoura Bedřicha, který tu teďka bohužel není, je venku. Řeknu vám takovou kratší story k němu, no a potom dvě aktualitky, které se mi staly. No a to bude všechno k dnešnímu Geek Talku. Takže teď nicméně tady v tom úvodu bych zase chtěl jenom připomenout, že do komentářové sekce Geek Talku nepatří technické dotazy. Od toho je tu samostatná komentářová sekce pod Tech Talk videí. Vždycky pište do posledního vydaného dílu nebo části Tech Talku, prostě do posledního videa svůj dotaz. Podívejte se do popisku videa a já se vám potom pokusím odpovědět. Zase mi například teďka před pár desítkami minut přišel dotaz, na který jsem nebyl schopen odpovědět, protože ten člověk tam neuvedl absolutně žádnou informaci k tomu, abych mu byl schopen poradit, takže já se připomínám. Ale je mi jasné, že vy, stálí diváci tady Geek Talku, tohle to všechno víte, takže od tohohle už rychle pryč. Tak, pojďme teda začít tím, že bych tady chtěl poděkovat teda tomu našemu novému patronovi. Takže na našem Patreonu, na který máte pochopitelně odkaz v popisku každého našeho videa, nás můžete podpořit, pokud chcete. No a my jsme se dostali tady na úžasných 6 dolarů, což je teda ještě před zdaněním a před vším ostatním. Takže vlastně, když se podíváme tadyhle do notifikací, které pořád tady svítí, že jsou 4 nové a přitom já už jsem se tam několikrát díval, furt to tam svítí, to je nějaký divný, tak máme teda nového patrona a já se pokusím správně přečíst jeho nick. Korpuskulárno-vlnový dualismus. Tak, by the way, tohle to je člověk, se kterým jsem před chvilkou si psal právě ve 11. části Geek Talku, taky zase právě něco ohledně vlastně prázdné množiny, takže jo. Děkujeme mu v každém případě za jeho pledge, tady jednoho dolaru měsíčně, tady vidíte, že Patreon nám aktuálně vyplácí po tom, co si ještě strhne vlastně ty svoje poplatky za to, že vlastně my používáme tu jeho platformu, tu jeho službu, dostáváme celých 5,91 dolarů, nicméně to ještě potom přijde k nám na PayPal, ten si z toho něco strhne a potom samozřejmě si to všechno dávám do účetnictví, do daní, protože kdyby ne, byl by z toho docela průse, dříve či později, takže pokud náhodou máte nějaké zisky z YouTube, z reklamy, z Patreonu, daňte to, protože ty problémy za to fakt nestojí, jako jo, věřte tomu nebo ne. No a potom, když se ještě zaplatí všechny tyhle ty daně v Česku, tak z toho máme reálně nějaký asi něco kolem těch 4 dolarů. Něco malinko asi podchodí teďka. Nebo asi teďka přijde, protože ten pleč je teďka nový, já vím, kolik to bylo ještě předtím, když jsme teda ještě dostávali o ten dolar míň. To bylo nějaký 3,2 reálně dolarů. Jo, ale že potom se z toho ještě muselo přepočítat na českou měnu, takže tam si strhla ještě něco banka, no. Takže prostě vidíte, že ty příjmy, jako který tady třeba vidíte, nejsou úplně přesný, ale v každém případě děkujeme dalšímu Patreonovi za tuto podporu. Tak, dobrý, teďka hnedka další téma, co tady mám, je taková zase krásná newska, zajímavost k tomu, jak YouTube demonetizuje videa. Já vám to teďka tadyhle rovnou ukážu. Jestli
sledujete kanál trošku pravidelně, tak víte, že teďka kromě jiného točím i sérii na Alien vs Predator 2. No, tahle ta série podle nového YouTube algoritmu byla instantně demonetizována. Ale stále moje série na AVP 1, kde se víceméně děje to samé, nebo na Duma 3, ty jsou pořád v pohodě, což mě velmi těší. Vám to tady vlastně můžu ukázat, jo? A tadyhle ty videa jsou demonetizována, zase tady nevidíte všechny. Je to limited or no ads, což reálně znamená demonetizace. To jsme si tady už tady Geek Talku rozebírali, k tomu se vracet nebudu. No ale čo, já jsem si právě teďka všimnul, jo? Podívejte se. Tady v tohle té záložce figuruje tohleto video, které jsem teďka natočil nejčerstvěji. Teďka tyhle ty vám ještě nevyšla, ale vyjdou. A Predator level 4 je tady sice uvedený, že by měl být demonetizován, ale prej má monetizaci v pořádku, je tady uvedený a já jsem velmi zvědavý, až to video vypustím, jestli z něj nějaký peníze budou nebo ne, protože přece je vedený v tomhle seznamu. Ale teda je to první video, který nedostalo, nebo který prošlo přes ten algoritmus automatizovaný, který hází demonetizaci videím nebo limited or no ads, což ve své podstatě znamená to též. Na videích, které spadnou do této kategorie, se nepustí jediná reklama, mám to vyzkoušený. Na YouTube je o tom spousta videí od různých tvůrců. Takže jo, tohle to už je stará známá věc. No ale teďka prostě pojďte se podívat na to, jak ten algoritmus funguje naprosto zvráceně a nefunkčně. Takže tady můžete vidět tu třetí část, která teda spadla do té kategorie, že teda není vhodná pro všechny advertisementy, teďka nevím, jak to česky říct, no prostě ty, kteří si platí reklamu na YouTube, aby se na videích zobrazovala. Právě žádná společnost si nedovolí u videa, který je tímhletím algoritmem takhle označeno, tou černou kaňkou, že tohle video má nějaký problém, tak si nedovolí tam ty reklamy dávat. Takže to reálně teda znamená tu demonetizaci, no. Takže tady to vidíte, jo. Ale, teďka když se podíváme zpátky, tahle ta čtvrtá část má zatím všechno v pohodě. Zdravej, co se stane, až to video teda vyjde, jo. Tak, ale teď se pojďme podívat, jaký je mezi nima rozdíl. Asi nikoho nepřekvapí, že v tomhle walkthrough, kde hraju za Predátora, lidem sekám hlavy, končetiny, rozřezávám je vejpůl, ať už diskem, nějakýma těma čepelama, zápěstníma, nebo čímkoliv jiným, jo? Mezi těma videama reálně není žádný rozdíl v tom, co se tam řeší. Jazyk tam používám pořád stejný, brutalita tam je, krev tam je, to je všechno v rozporu samozřejmě s YouTube pravidly, to už jsme tu řešili. No, ale teďka, jo? Já to takhle budu překlikávat. Scrolluju trošičku níž, ale ne v tomhletom. Tak, podíváme se tady níž. Vy to tady stále vidíte na tom thumbnailu, jo? Hele, tagy jsou úplně totožný, jo? Klikávám. Tagy jsou totožný. Tadyhle popisek videa je totožný, jo? To mi asi budete muset věřit, já to tady teda roztáhnu. Ten náš je trošku delší, že ho nevidíte celé, jo? Ale zase vidíte, je, fakt nic jsem tam neměnil. Nemám asi důvod vám hád, jo? A jedno video YouTube algoritmem neprošlo a druhý ano. Takže to třeba, jak někteří YouTubeři říkají, nesmíte do tagů dávat určitá slova, protože potom vás to automaticky demonetizuje nebo právě hodí do té kategorie limited, což znamená vlastně totéž, nebo nesmíte mít, že jo, v nadpise něco, nesmíte mít něco na thumbnailu, nesmíte mít něco v popisku. No, možná to platí v některých případech, ale zatím mi se ukazuje, že opravdu ten algoritmus je totálně random. Prostě není konzistentní, prostě když nahrajete jedno video dvakrát, tak se mi už opravdu stalo, že úplně to samý video se stejným popisem, nadpisem, ze vším, jednou mi to demonetizovalo a po druhý ne. Takže prostě GG YouTube, děláš prostě všechno proto, aby lidé byli velmi šťastní, že můžou na tvoji platformu svoji tvorbu dávat. Ano, tohle to vždycky zlepší náladu. No a to zase mě přivádí k tomu, že stále víc a víc se chystám na přechod na streamování na Twitchi, kde prostě díky donatům od lidí v reálném čase, nebo právě se pomocí Patreonu se ta moje tvorba zaplatí, zaplatí se mi aspoň ten editační software Premiera, kterou používám, to měsíční předplatný a budu happy, protože teďka z YouTube odměny jsou naprosto šílený. Asi tam, kde byly před rokem, když tenhle kanál existoval, no. Dobrý, takže to byly tyhle ty záležitosti. Tak, co máme tady za další téma? Asi už se dostanu rovnou ke Kocourovi. To je taková kratší story, která by nicméně některé z vás mohla zajímat. Já jsem už před pár týdny právě s Kocourem byl na veterině. Na pravidelné prostě veterinární prohlídce, že jo, co se chodí se zvířaty, když ho máte. No a já jsem tam Kocoura, že jo, dovezl. Měl jsem prostě za to, že Kocour je naprosto v pořádku, že je to prostě jenom nějaká klasická preventivní prohlídka. No a
tak kocoura tam vyšetřovali, kontrolovali, no já jsem tam, že ho čekal, než se to všechno proběhne. No a potom pan veterinář za mnou tak přišel a řekl mi, no. Takže kocourovi se drolí zuby, má je zkažený, selhávají mu ledviny, játra, má arteriosklerózu, se snažím to dobře vyslovit, no a pravděpodobně bez léků do pár týdnů umře a já. Co? Teď ten kocour normálně funguje? Nevypadá, že by byl v bolestech, ať už kvůli zubem nebo kvůli něčemu jinému. A ještě několik dalších chorob, co kocour v tu chvíli mu zjistili, že mám. Jo, ale prostě tohle to a já úplně, ježišmarja. A on ten doktor se mi tak podíval, ale nebojte se, to není vůbec vaše chyba, jo, že jste si nevšiml, že kocourovi něco je. To je totiž u koček úplně normální. A právě v tu chvíli on mi ten veterinář mě tak nějak jako uklidnil, protože já jsem si prostě říkal, pane bože, tak jako kocourovi, kocour je takhle na smrt nemocnej a já jsem si toho nevšim, jako jo, to je špatný. A on mi právě tak jako konajšil v tu chvíli, jakože v pohodě. A on právě řekl tu krásnou věc, že ono se říká, že kočky mají 7 životů, někde jsem dokonce slyšel, že 9 životů a nevím, já jsem spíš slyšel to 7. No ale on říkal, že to není přesný. Kočka totiž nemá 7 životů nebo 9, nebo má prostě svůj jeden život, ale kočky, kočkovité všelmy všeobecně umí výborně kompenzovat a maskovat, právě říkal. Že kočkám, kočkovitým všelmám, když něco je, tak to na sobě absolutně nedají na okolí znát. To je prostě jejich přírodní obranný mechanismus, aby jiní dravci potom už kolem nich tak nezačali kroužit, že budou pro ně zase snadná kořist. Takže můj kocour, byť zjevně ho bolely zuby, nemohl asi pořádně kousat a podobně, že jo, tak to na sobě nedával znát. Taky prostě, že měl problémy s ledvinama, s játrama a i s funkčností střev, kvůli tomu, že prostě mi potom doktor i na snímku ukázal, že měl asi někdy už před několika lety si zlomil jeden obratel na páteři, což mu právě způsobovalo nějaké horší fungování střev a prostě asi se mu to zahojilo taky, že by si můj kocour někdy naštípl páteř. Já jsem ho furt viděl hopsat, skákat, jako absolutně někdy, že by byl takhle nějak jako poraněnej, nikdy jsem si toho nevšimnul, no. A ono právě řekl tohlento, jo, že prostě chovatelé koček to takhle s nima nemají jednoduchý a proto jsou důležitý ty preventivní prohlídky. A jo, dal mi samozřejmě spoustu léků, zuby mu potom pilovali, čistili, všechno tohlento. A teďka jako co, to se zdravej, sice už teda do konce života kvůli teda selhání ledvin částečnímu musí brát prášky, takže já mu teďka každý den tady musím do tlamy narvat prášek a měšní stříkačkou mu tam stříknout vodu, aby to teda spolkl, což teda rád nemá, ale jo, jinak už je teda kocor v pohodě. Ale tohle to je taková jako zážitek, pro mě byl nepříjemný, že jsem si říkal sakra, kdyby jsem si na něm něčeho dřív všimnul, tak se třeba ty ledviny ještě dali zachránit a teda nemusel být už do konce života na prášcích, aby teda mohl dál normálně fungovat. No ale jo. Takže taková informace pro vás, pokud někdy budete chovat kočky náhodou nebo chováte, kočky maskujou. Velmi dobře maskujou, ať už právě jsou trošku nemocný nebo hodně, dokážu to pravděpodobně před váma skrýt. A právě pan veterinář říkal, víte, u koček, když už si všimnete, že jim něco je, že je něco bolí, nebo že prostě nějak kníkají, prostě vydávají nějaký zvuky, že něco bolí, cokoliv, tak to znamená, že ta kočka už je vysloveně hodiny před smrtí. Jako když už je opravdu tak nějak extrémně zle něco na ní špatného, tak to opravdu znamená, že už je před hrobem. A ještě právě 5-10 hodin předtím to na sebe nemusí nechat znát nutně, takže jo. Taková je realita, takže snad vám ta informace něčemu bude. No a já jsem rád, že můj kocour Bedřich, který mu je teda už 12 let, tady se mnou ještě doufám několik let bude, no. Nebylo to levný, ty prášky, ještě jsem na ně musel dostávat různý pasty kvůli těm střevům a zažíváním a antibiotika bral zase kvůli těm učištění těch zubů a kvůli jiným věcem, no prostě jednu dobu dostával fakticky prášky už jako nějaký stařec, když to tak řeknu, no. Ale všechny nás to čeká jednou, asi, pokud se nevynalezne nějaký mnohem lepší způsob, jak dávat prášky. To já už znám u svýho dědy, že jo, prostě můj děda vždycky, snídaně, jo, tak si tam vysype ten pytlíček, jo, asi 9 prášků. To vezme jako hrst, všechno si to dá spolknout najednou, říká, to nesmíš brát po jednom, to je na moc dlouho, to musíš brát najednou. Hrozný, no. Ale jo, takže kocour už je zase zdrav, teda když bude dostávat pravidelně každý den ten jeden prášek. Tady nejhorší je, že já ten prášek Furon, asi budete možná někteří znát Furon právě na ty ledviny, co teďka bere, tak on musí dostávat osminku toho prášku. Takže já ten prášek musím normálně žiletkou rozpulit
potom ty půlky znova rozpulit a z těch půlek udělat ještě další půlky, že jo, takže osminky nakonec, což jako je hrozný problém vždycky udělat s tím vráškem, no. Ale jo, tak nějak to zvládáme, takže jo, to je story ke Kocourovi. No a můžeme jít dál, no a teďka ještě vám právě chci říct svoje dvě aktuality, které se mi staly zase ve škole. Zase se to bude stahovat k zážitkům s úžasnými Windows desítkami. Já teďka ten notebook mám schovaný, takže vám ho neukážu, ale teďka nedávno v jednom z videí jsem ho ukazoval, možná to bylo v TechTalku, jo, to bylo v tom TechTalku, který teďka vyšel, že jo, s tím vytížením disku, tam byl vidět. Já mám prostě svůj školní notebook. Na tom notebooku dělám jenom to, že prohlížím sem tam internet a píšu si tam ve škole poznámky. Nemám na něm prostě nic jiného. No a ten notebook už jsem právě koupil s Windows 10. Byly tam prostě předinstalovány a výrobce nedělá ovladače pro ani Windows 8, 8.1, na to 7. Prostě, takže musím tam i desítky, byť je osobně nemám rád. To, proč je nemám rád, už jsem v minulosti v několika videích říkal, rozebírali jsme to tady v Geek Talku, dělal jsem na to samostatný vlog, co se mi stalo o minulých Vánocích prostě z notebooky v rodině, že prostě všichni jsme otevřeli notebooky, chtěli jsme si prostě vyměnit fotky, pustit nějaký videa a všem prostě se začali aktualizovat, včetně mě, protože uživatel neměl právo tu aktualizaci odložit nebo přerušit, ne, prostě Windowsy se rozhodli, teď se budeme aktualizovat, kašleme na uživatele, že ten notebook chce používat, my jsme tu pán. Vy nebudete rozhodovat o tom, kdy ten notebook budete používat a kdy se bude aktualizovat, ne, uživatel nemá práva. To mi zase prostě připomíná ten film Tron, ten starý původní Tron, ne Tron Legacy, ale Tron. Jo, že bojujeme za uživatele, no tak teď už, jo, teď už ty naše operační systémy v rukou Microsoftu dospěly do té fáze, že uživatel má smůlu. Software operační ví asi lépe, kdy teda chcete svůj počítač používat a kdy ne. No a právě teďka, jo, tenhle ten můj notebook, kde mám desítky. Tak já jsem si v neděli, než jsem šel prostě do školy, ho otevřel po nějaký době a právě jsem si řekl, já tam mám zakázané aktualizace Windows, službu Windows Update, já už jsem měl právě po minulých zkušenostech zakázanou, protože jsem právě vůbec nechtěl, aby se mi notebook, aby si stahoval aktualizace, zjišťoval, že existují, na to, že instaloval. Prostě jsem se rozhodl, já prostě ten notebook jednou za čas manuálně budu aktualizovat. Takže jsem otevřel, teď jsem se podíval, ano, služba Windows Update byla stále zakázána. A i všechny ty služby k ní, s ní spojené, protože pozor, už to není jenom jedna služba, jich trošku víc, na to pozor. No, takže jsem si ji pěkně povolil, vlezl jsem si, že jo, do toho nastavení Windows a dal jsem najít aktualizace. No, samozřejmě to našlo spoustu aktualizací a začalo je to stahovat. Tak je to stahovalo, potom je to instalovalo, potom se mi notebook restartoval a všechny aktualizace byly nainstalované, potom já jsem zase si tam otevřel to nastavení, dal jsem check, aby to zase vyhledalo manuální aktualizace a napsalo mi to, žádné aktualizace nebyly nalezeny, vaše zařízení je aktuální. Protože už znám Windows 10 i od zákaznických počítačů, tak jsem si řekl, tohle to známe, ne, tak jsem počítač ještě radši restartoval, nebylo tam aktualizovat a restartovat, bylo tam jenom restartovat. Restartovat, počítač se naběhl, znova jsem si to otevřel a pořád tam bylo vaše zařízení aktuální, žádné aktualizace nebyly nalezeny. A já, dobrý, takže mám všechno aktualizováno, žádný problém. Takže jsem zase vlezl do služeb Windows, povypínal jsem všechny ty služby, které mají něco společného s updatem, byly zakázány, počítač jsem restartoval a opět po restartu jsem se podíval, jestli jsou ty služby stále zakázány, protože Windowsy desítky mají tu krásnou tendenci některé služby sami od sebe, i když uživatel jasně nastavil, jak to chce, tak ty služby Windowsy si je sami zapínají a vám to vůbec neřeknou, jo? Takže jsem si to radši restartoval a podíval jsem se, stále Windows Update byl zakázán. Výborně. Takže jsem si říkal, super. Tak, teďka mám zase tak na 2 měsíce, na 3 klid, že jo? Já to aktualizuju jednu za takovouhle dobu, nemám jinak důvod. Kor na tomhletom svým notebooku, kde i kdyby se mi tam někdo naboural, tak jediný, co zjistí, je moje výpisky ze školy a já tam dokonce ani nejsem přihlášený na účet, nemám tam uložený hesla, nic. Já prostě počítám s tím, že tenhle notebook mi může někdo ukrást, někdo ve škole, třeba když půjdu, já nevím, na záchod nebo na chodbu, tak se mi tam může v tom začít hrabat, co já vím, prostě jsem možná trošku paranoidní, ale já už měl hodně zákazníků, kteří přišli o svá data nebo se jim někdo naboural do počítače, měli z toho průser, takže já potom vím, k čemu to vede, víte? Já mám ty zkušenosti, takže byť mě samotnému se to nikdy nestalo, tak prostě dělám maximální prevenci pro to, aby se mi to nestalo.
zálohuju data na několik disků, ne na jeden. Mám nějak nastavený router zabezpečený, že jo, prostě antivirák mám nějak nastavený, upravený trošku, aby se nedal úplně jednoduše vypnout s tou standardním způsobem, jakým to někteří třeba hackři dělají a tak dále. Jo? A zároveň teda i třeba na tom notebooku právě nemám absolutně nic, co by mě mohlo nějak jako vadit, kdybych se tam někdo dostal nebo abych o to přišel. No, takže právě jsem byl spokojený, notebook jsem vypnul, jsem ho do tašky a další den jsem šel do školy. Zase jsem měl hodinu práva. Hodina práva byla super, zase jsme se tam ještě pořád bavili o Sokratovi, Platónovi, Aristotelovi, že o těch filozofech a o etice a o té filozofie, jak to spolu je všechno provázáno a prostě všechny tyhle ty krásné věci v těch našich hodinách, že jo, právo a etika, jak se ten předmět jmenuje. No, ale ten den jsem si do školy donesl prkno. Prostě prkno. Já jsem si mohl vzít normálně prkínko na krouhání brambor do školy. Protože přesto všechno, co jsem udělal, bylo to, že jsem ráno prostě přišel do té školy. Otevřel jsem ten notebook. Zapl se. Normálně naběhnul. Teďka jsem prostě si chtěl zapnout Wi-Fi, aby jsem se přihlásil na cloud, kde máme právě s některýma spolužákama sdílený poznámky. Chtěl jsem se podívat, jestli třeba na minulý hodině mě nějaká poznámka neušla, chtěl jsem se podívat na ty zápisky spolužáků, aby jsem si případně doplnil do těch svých. No a teďka nešla Wi-Fi. Prostě mi to ukázalo žádný Wi-Fi sítě, že jo, sedím u toho notebooku, žádný Wi-Fi sítě to neukazuje. Tak jsem se tak jako rozlídl kolem sebe, že jo, spolužáci teďka oni jdou na mobilu, vidím tam Facebook, Twitter, tam vedle kolega koukal na YouTube, že jo. No bylo ještě na začátku hodiny, ještě než přišel vyučující, takže jako tam to. Říkám, aha, tak oni Wi-Fi mají a já ne, to je nějaký divný. No, jsem si říkal, tak první, co mě napadlo, vypnout a zapnout Wi-Fi adaptér. Jsem ho vypnul a nic, nešel vypnout. Říkám, co je, prostě, že jo, v té kolonce dolů ve Windowsech na to klikám, nic se neděje, si nejde to ani vypnout. Tak jsem si otevřel moje Windows nastavení, žil jsem se sem do nastavení Wi-Fi a přesunul jsem ten posuvníček doleva, aby se to vyplo. Furt nic, tam v té kolonce, v tom stavovém, kde si vybíráte Wi-Fi sítě, na které se chcete připojit, furt to svítilo, že je to aktivní. Si říkám, to je nějaký divný, co se to děje? Tak jsem si říkal, no tak si restart, no. No, tak jsem najel myší doleva dolů. Otevřel jsem, že jo, tlačí tam možnosti restartování a najednou tam koukám. A možnosti, které tam svítily, bylo aktualizovat a vypnout. Aktualizovat a restartovat. A já, co? Když včera jsem všechno zaktualizoval, zkontroloval a Windows Update vypnul a teď mi nefunguje Wi-Fi. Takže co? Jaký aktualizace? Co to má být? Tak jsem se podíval do Windows služeb. Windows Update běžel. A i všechny ty služby, které jsem den předtím vypnul a čeknul to po restartu, že jsou vypnutý, najednou byly zapnuté. Tak jsem si řekl, aha, no, výborně, takže mohl jsem prostě dělat zápisky, nemohl jsem na internet, tak jsem si řekl, OK, včera se mi ten notebook tady na tom stole 3 hodiny aktualizoval, než všechno stáhl, aktualizoval a restartoval se. Jestli vyšel nějaký update, tak asi nebude trvat moc dlouho, tak já to zkusím restartovat, protože na ten internet jsem prostě chtěl. I třeba, abych mohl odepsat některé dotazy, komentáře, které chodí tady na YouTube pod videa, že jo. No, tak jsem prostě dal teda OK, aktualizovat a restartovat. Tam nebylo možnost jenom restartovat nebo jenom vypnout. Ne, jediný, co jsem mohl, bylo prostě aktualizovat, restartovat nebo vypnout. A aktualizovat a vypnout. No, tak jsem dal aktualizovat a restartovat, no. A po zbytek přednášky notebook instaloval aktualizace. To bylo opravdu nádherné, no. Potom asi po hodině kolečko, všechno pro vás připravujeme, doběhlo. Notebook naběhl a Wi-Fi našla. Šla, fungovala, normálně chytala, jak měla, no. Takže, jo, výborný zase zážitek. Víte, co jsem potom udělal? Normálně jsem si otevřel jako správce CMD řádek a službu Windows Update a všechny její souvislé služby jsem odstranil z toho notebooku. Nezakázal, nepozastavil, já ji úplně odstranil z toho notebooku, že tam není. Potom jsem to restartoval, podíval jsem se a není tam. Takže teďka jenom čekám, kdy tenhle ten krásný příběh bude pokračovat tím, že jednoho dne ten notebook zapnu a ty služby tam opět najednou zčista jasna budou a bude se mi chtít sám od sebe zase začít restartovávat v okamžiku, kdyby jsem na něm třeba rád pracoval.
Opravdu už já už nevím, jak jinak mám tomu notebooku říct, že prostě aktualizace budu mít pod kontrolou já. Ten notebook prostě se mnou vede válku, nebo Windowsy desítky se mnou vedou válku. Teďka prostě poslední, co mi napadlo, opravdu tohle to zabít, potom asi už jenom nepřipojovat ho nikdy k internetu, nebo já nevím, co víc mám udělat. No, takže tohle to je zase jako moje story s Windows desítkama. Nevím, jestli mě tyhle ty problémy pronásledujou kvůli tomu, že dělám v IT a vím o tom hodně, jestli ostatní lidé takový problémy nemají, ale prostě to, že zařízení vy nemůžete restartovat bez toho, aniž by se tam dlouze aplikovaly nějaký aktualizace, nebo ani nevíte, jak dlouho se budou aplikovat, nebo co je to za aktualizace, to je právě to nejkrásnější, že vy už ani nevíte, co se vám aktualizuje. Ještě ve Windows 7 prostě tady krásně asi můžu vybrat, to chci, to nechci, to mě nezajímá, to nepotřebuju, to chci, to nechci. Nebo to nevím, co je, to radši nebudu instalovat. To jste měli ještě takovou tu krásnou možnost volby. Ne, už v 8 jedničkách to dali pryč, v desítkách samozřejmě taky ne. Vy jste jenom ovce v jejich stádu, vy máte prostě kliknout a neustále aktualizovat. A nemá vás zajímat, co aktualizujete, protože vy jistě naprosto důvěřujete Microsoftu ve všem, co pro vás dělá. No a potom nemůžete reálně ovlivnit, jako kdy ten notebook budete používat. Jinak by the way, jestli někdo zase tady napíše takový to, Majku, ty si to neumíš nastavit, v tom Windows updateu si můžeš nastavit dobu efektivního používání toho notebooku, nebo jak se to jmenuje, doba aktivního využívání. Já ji mám nastavenou od 8 ráno do 5 večer, nebo tak nějak, myslím, že maximální ten rozestup využívání toho notebooku jde nastavit dokonce jenom na 8 hodin, nebo už to zvyšili na 12, já nevím. No v každém případě, to když jsem byl v té škole, bylo v tom limitu, že absolutně nechápu, jak bylo možný, že i přesto, že jsem tam měl nastavený ten aktivní dobu používání, to stejně proběhlo, prostě ne, úplně ignoruje cokoliv, jako jo. Takže tohle to je první story. Teďka nicméně ještě nedávno jsem měl druhou story s Windows desítkama pro změnu s jejich úžasným antivirem Defenderem. Víte, já mám tadyhle externí disk, na kterým mám programy, diagnostické programy, testovací programy na stabilitu počítače, nějaké detekční programy, mám tam antiviry, mám tam právě i na tom disku ale viry. Schválně udělané nefunkční viry, protože já někdy jezdím i do firem, testovat celkově jejich IT zázemí, jejich IT infrastrukturu. Jo, já kromě toho, že teda tady jako zase to opakuju pro některé diváky, kterým ta informace možná ušla, protože některý se potom hodně diví, v komentářové sekci jsem zjistil, já kromě toho, že stavím počítače zákazníkům, opravuju, upgradeuju, tak dělám i IT poradenství a dělám to i pro firmy. No a právě, že v některých firmách vysloveně si mě zavolá, abych jim tam třeba někdy všechno zkontroloval, nebo když má nějaký problém, tak ho tam vyřešil, když to třeba jejich ajťák tam na místě nezvládne, nebo potřebuje se mnou něčem poradit. A právě několikrát se už stalo, že oni chtěli vysloveně všechno zkontrolovat. I to, jestli tam třeba mají správně nastavený firewally, jestli tam mají správně udělanou antivirovou ochranu. Co se týká síťařiny jako takový a firewallu, tak na to já se nespecializuju, to většinou předávám svému kolegovi, ale co se týká těch virů, tak na to právě já jsem připravený, že já otestuju jejich počítače, otestuju nějaký výkon, přenosy dat, rychlosti a tak. A potom právě tady na tom disku já mám pár jakoby vysloveně nefunkčních virů, různýho spyveru, malveru, prostě všeho možného, jo. A to jsou jenom vlastně ty viry už jsou jakoby zneškodněné. Ale stále jakoby, když je kontrolou antiviry, tak je detekuje jako vir, takže on je jakoby bezbranej, nemůže skutečně nic udělat, jako je bezubej, dalo by se říct, jo, všechny ty různý typy, ale ty antiviry by je měly detekovat a právě na tom já jsem vždycky si právě zjišťoval, jestli právě v těch firmách, nebo i třeba v zákaznických počítačích, když to vysloveně ode mě někdo chce, v antivir funguje tak, jak má a detekuje tyhle ty hrozby. No, takže právě takhle jsem jednou jel do firmy, s tímhletím externím harddiskem, no a tak jsem tam prováděl všechno, co si zaplatili u mě a potom jsem chtěl otestovat i tady ten jejich antivir celkově, jak to prostě funguje. A jenom se koukám, v tom harddisku ty moje vzorky těch virů pro ty testy nebyly. Říkám, the fuck, že bych to smazal, nebo že by mi to nějaký ten antivir smazal, ale ne, teď antivir se vždycky zeptá, detekovali jsme vir, co chcete udělat, smazat, opravit, přesunout do truhly, takový ty klasické možnosti. Nějaký divný. No, tak jsem potom jel domů. Nová jsem si ze svého počítače, kde mám Windows 7, ty viry tam nahrál a jel jsem do té firmy a potom jsem to tam otestoval.
No, potom jsem přijel domů a měl jsem tady počítač, který jsem stavil zákazníkovi s Windows 10. A jelikož právě na tom počítači se mělo i otestovat maximální teploty, zákazník chtěl vědět, jakoby, jaký jsou maximální teploty jader a grafické karty ve 100% zatížení, tak jsem tam právě připojil tenhle ten hard disk, kde jsem měl tyhle ty softwary a provedl jsem to. A potom jsem si právě ještě tak nějak jako říkal, tyjo, to s těma virama je nějaký divný, tak jsem ten hard disk zase vzal, připojil ho do svého počítače a chtěl jsem se právě podívat přes jeden program, který dokáže zjistit, kdy co bylo smazáno z disku, tak jsem se právě chtěl podívat, kdy ty původní moje uložené vzorky virů byly smazány. A najednou se koukám, ty vzorky, co jsem si tam mezi tím se přesunul a v té firmě jsem je už teda konečně vyzkoušel, tam zase na tom hard disku nebyly. A já si říkám, the fuck? A potom mě to došlo. Já jsem se podíval na ten zákazníkův počítač s těma Windows 10 a tam prostě pohoda, plocha, že jo, dole, žádný notifikace, nic, všechno v pohodě. V základu nastavený Windows 10, ne nějak upravovaný, nastavený, prostě v defaultním nastavení. Já jsem si tak jako otevřel Defender a tam prostě nic, váš počítač je zabezpečen, všechno v pořádku. No tak jsem začal klikat na ty různé položky, po chvíli jsem se doklikal k nějakým záznamům a tam bylo. Z vašeho externího zařízení jsme odstranili tyto podezřelé soubory, protože obsahovali v nějaký prostě nebezpečný kód a já. Really? Takže Windows 10 z mého externího disku smazali data. Neřekli mi, že něco smazali, neupozornili mě na tu hrozbu, prostě jenom to smazali a tečka, nic, prostě nic. A já potom jako kretén jdu do firmy, abych to tam otestoval. Nemám to na tom disku, takže se musím vracet, znovu to na ně nahrát ze svého počítače a je tam. Abych potom zjistil, že ty Windows 10 mi to mezi tím se smazaly, když jsem právě na ten zákazníku počítač tohle připojil. A ani slovíčko. Prostě zase jsem si připadal, já jsem ten tupej uživatel, já jsem ta ovce, já nepotřebuji vidět, že mi Windows něco maže z mýho harddisku, protože zjevně mě to nemá zajímat, mě má jenom zajímat, všechno je zabezpečeno, jej! No, tak. Nádhera, že? Zase, někdo prostě řekne, no tak jako pro 95% uživatelů to, jak to ty Windowsy dělají, je vlastně dobré. Teď prostě oni je teda chrání, oni je chrání před vlastní blbostí. Jo, to je docela zajímavý argument. To už mi pár lidí taky říkalo v komentářových sekcích, jakože já si furt stěžuju, ale prostě pro většinu lidí, kteří v tom prostě nepracují, je to nastavení OK. Víte, jaké nastavení je OK? Že vás to třeba upozorní, že vám to chce něco smazat. Je taky fajn, že vás se to třeba zeptá, jako třeba můj antivir Avast se mě zeptal. Poprvé, když jsem si tady tyhle ty viry do počítače donesl, ty vzorky, mě právě řekl, my jsme na té flashce, kde jsem si to od kolegy dotáhl, ten mi ten vzorek dával, našli tyhle ty nebezpečný soubory, co s nima? A zeptalo se mě to, smazat, opravit, přesunout do truhly nebo automaticky. Pokud právě jste neskušený uživatel, nevíte absolutně, tak automaticky to většinou znamená přesunout do truhly. Takže pokud jsem neskušený uživatel, který absolutně neví, co má dělat, tak dám jenom OK a upozorní mě to na nějaký problém, že existuje. Nebo si můžu vybrat taky v tom antiviru, což já jsem tehdy udělal ve svém počítači s Windows 7, řekl jsem, ne, tohle to ignoruj, tohle to já tam chci, tyhle ty kódy specificky v téhle té uložené složce, ty ignoruj, to tam má být. A antivir řekl, OK, tvoje volba. A tohle je správný přístup. Ne, že vám Windows 10 budou mazat něco z vašich disků, harddisků, z odkudkoliv. Víte, potom jsem taky zjistil, to mi hned napadlo, víte, co mi to taky smazalo z toho harddisku? Smazalo mi to program na vypínání telemetrii Windows 10 a 7, 8. Prostě program, který vypíná ty potenciálně šmírovací služby Windowsů. Jo? To je, myslím, teďka si nejsem jistý, jak se ten program jmenuje, já se můžu podívat. Já ho osobně používám, protože je docela OK. Jmenuje se Spybot Anti-Beacon. Teďka ho mám ve verzi 1.6, myslím, že ještě novější není. Existuje spousta jiných takovýchhle softwarů, ale k tomuhle já mám poměrně důvěru, že dělá přesně to, co dělá, protože jsem na něj četl dobrý recenze a nikdy jsem s ním žádný problém neměl. Takže tenhle ten program, který právě co udělá, je, že vypne tyhle ty telemetrie Windows a pokud nepoužíváte Bing, tak i jeho nějaký predikce a pokud nepoužíváte OneDrive, tak vám to odstraní prostě z Windowsu ty věci k OneDriveu a prostě, že jo, nějakou tu hlasovou komunikaci, která v Česku ještě pořád není podporovaná, museli byste na to mluvit anglicky s těma příkazama.
platformama, takže zase i tyhle ty věci z toho Windowsu to odstraní, nebo odstraní, ono je to vypne, vypne je to prostě, aby to v tom počítači zbytečně nenabíhalo, nestartovalo s tím, ono to trošičku zase zrychlí start, že jo, vypne to prostě nějaký zase ty telemetrie, odesílání dat Microsoftu, no a Windows Defender na desítkách mi i tyhle to smazal, protože to označil jako, není to úplně friendly k Windows desítkám a k Microsoftu, no. Takže jo, nádhera, já jsem naštěstí potom si tady tyhle ty svoje viry a tady tenhle ten programek zabalil do speciální složky, která je šifrovaná a to už Defender neumí potom se v tom pohrabat, takže teďka už se nemusím bát, že pokaždý, když tenhle ten harddisk připojím Windows desítkám, že mi to instantně smaže některý data z něho, takže jsem už na to vyzrál, jo? Ale zase, vlastně takový příhody s Windows desítkama já mám a já si myslím, že je to fakt na zamyšlení, protože jako opravdu stále více a více my jsme závislí na elektronice, na počítačích, na internetu. Ale stále více prostě některé ty velké korporace z vás dělají vysloveně ovce, který nemůžou vůbec ovlivnit, jak budou používat zařízení, za který zaplatili. Nebo nějaký čas třeba strávíte tím, že někde něco hledáte, stahujete a ono vám to potom beze slova prostě smaže. To opravdu není dobrý přístup a mělo by se s tím něco dělat. No, takže tohleto je k těm mým stories všechno teďka, takže doufám, že příště už se tady potkáme s Radkem ve 13. části Geektalku 66 a budeme tam teda probírat to, co už bylo řečeno mnohokrát. A potom 66. Geektalk skončí, potom já se dám na točení hlavně Techtalku, abych dokončil ten Techtalk 46. nebo kolikátej to ten díl, co je teďka má spoustu částí. A potom teda začnu konečně víc dělat ty streamy a budu přecházet s tou tvorbou na to streamování. Takže tak. Já jsem řekl všechno, takže už zbývá se jenom s váma rozloučit. Doufám, že se vám tato část Geektalku líbila, budu se těšit na nějaké vaše komentáře. No a uvidíme se, uslyšíme se zase někdy příště u tvorby zde na CGS nebo tedy na našem Twitch kanále. Takže mějte se dobře a nazdar.